A já začnu uzavřeným nájezdem mezi Písnicí a Dolními Břežany. Ten hodně trápí hlavně středočeské řidiče. Proč ten nájezd tam u vás není otevřený? Ano, tak to je velká bolest v jeho východní části Prahy, kdy byl postaven v roce 2010 a zprovozněn Pražský okruh. A bohužel od té doby některé nájezdy nejsou zprovozněny. Ten nejpalčivější je dole v Komořanech, a ten druhý, který občany trápí o to více, že vlastně vidí, že je postavený, je mezi písnicí a dolními břežany. Tam je podmínka územního rozhodnutí někdy z roku 2001-2002, kdy nemůže být tento nájezd zprovozněn do doby, než bude postaven obchvat písnice. Tak ale to je běh na dlouhou trať. No, no není. Ono to mělo být i oboj, obě dvě stavby měly být zprovozněny v roce 2010. Dneska bohužel máme sedm let. No právě. A obchvat písnice se jen tak neblíží. Bohužel hlavní město Praha je velmi liknavé v případě obchvatu písnice. No, nějak Slivoval... tlačíte, pane tak tlačíme, tlačíme, ale v rukou to má hlavní město Praha, která musí, dneska je ve fázi, že má projekt pro územní rozhodnutí, respektive je vydané územní rozhodnutí, které ovšem nenabilo platnosti, nebo někteří občané se proti němu odvolali a možná dokonce oprávněně. To znamená, pane starosto, původně 2010, teď je 2017, tak kdy vidíte další termín? To je reální? otázka na paní Krnáčovou a na pana Dolínka. Jak rychle se jim podaří získat stavební povolení a k tomu musí vykoupit pozemky? A když a máte mluvím s těmi občany. Představu? No tak když začnou vykupovat pozemky, tak jako začaly třeba vykupovat pozemky v případě metra D budoucí, tak tak se to rozhýbe a může to být otázka několika let, ale pokud k tomu budou nadále přistupovat tak, jak přistupují, tak ten obchvat je opravdu nedohlednu a bohužel, i z provoznění tohoto nájezdu je nedohledný, Neboť ta páteřní ulice Libušská, která vede tou písnicí v současném stavu nemůže nikdy, nebyla uvažována a nemůže ani v budoucnu sloužit jako převadič na dálnici, což prostě pražský okruh je. A mou povinností jako starosty Libuše Písnice je chránit obyvatele Libuše Písnice před tímto nadměrným hlukem, což mi a provozem, což mi dalo zapravdu i tehdy územní rozhodnutí, které si stanovilo jasnou podmínku, že ten převaděč na dálnici, který bude z Kunratické spojky na Pražský okruh, půjde mimo obytnou zónu písnice a to je podmínka, která je pro nás nepřekročitelná. Okay.